Tak hezké odpoledne. April. Hezké odpoledne ještě jednou. Vítám vás u dalšího semináře společnosti Rital. Já se jmenuji Honza Glasnák a společně s mým kolegou Tomášem Judasem jsme si na dnešní den pro vás připravili téma servisní služby společnosti Rital. Ještě než začneme, tak vás upozorním na možnost nastavit si kvalitu vašeho videa pomocí ovládacího tlačítka pod vaším videem a případné dotazy prosím pokládejte v průběhu našeho semináře prostřednictvím tlačítka chat. Můžeme začít. Dobře, takže servisní služby Rital. Servis má pochopitelně celorepublikovou působnost, kdy hlavní servisní středisko se nachází ve Zdibech, kde je tedy centrála společnosti Rital. Pobočka, ta se nachází ve Slavkově u Brna. Odtud tedy vyjíždí naši servisní technici po celé republice. Takže to jsou dvě hlavní servisní střediska, pak máme ještě 3 servisní partnery. Naše nabídka. Je složená, můžeme ji rozdělit do 3 základních skupin. Největší částí tvoří servis chlazení, jak pro průmysl a pro IT. Když budu konkrétní, tak v průmyslu se jedná o chladící jednotky, výměnníky tepla a chladiče kapalin, chillery. Máme také skupinu IT, kde se staráme o mezirekové chladící jednotky, jak chlazené vodou, tak s přímým výparem. A také dodáváme pro IT technologie a datacentra chillery. V oblasti IT, v druhé oblasti, tam můžeme zajistit mechanickou část přípravy reku, to znamená nějakou předmontáž sestav, kterou si zákazník specifikuje. Další součástí je už skutečná IT práce, což je nastavování a integrace našich inteligentních systémů do systému zákazníka. Jsou to systémy CMC, které jsou určeny pro monitorování datových center. Druhou takovou skupinou jsou jednotky PDU, co jsou napájecí lišty, různé úrovně inteligence a s tímto vám také rádi pomůžeme. A v oblasti IT, to se prolíná s tou předchozí oblastí, nabízíme také startupy se vším, co s tím souvisí, to znamená kontrola instalace, kontrola tlakových poměrů a tak dále a tak dále. Já bych řekl něco ke třetí oblasti, což je servis RAS, zkrátka RAS, Rital automatizační systémy. To jsou vlastně ty stroje, poloautomaty, automaty, všechna ta zařízení, která pomáhají výrobcům rozváděčů, takže zde provádíme instalace těch strojů, uvádění do provozu, kompletní zaškolení obsluhy a samozřejmě také následný záruční a pozáruční servis. Tak nejvíce exponovanou částí našich služeb je servis chlazení. Tak pojďme se asi trošičku zasoustředit na tuhletu část. Takže sem spadají pravidelné servisní prohlídky, opravy chladicích zařízení buď přímo u zákazníka v provozu, anebo na Ritalých dílnách. Dále je to uvedení zařízení do provozu, tedy instalace, školení, pak to je provádění revizí úniků chladiva. Naši technici mají certifikaci číslo 1, tedy všichni jsou revizáci samozřejmě a provádějí revize úniků chladiva. Další naší službou je zapůjčení náhradního chladícího agregátu po dobu opravy, takže pokud se vám chladící jednotka porouchá, tak vám můžeme zapůjčit vlastně náhradní jednotku a rozvaděč je chlazen dál. Máme vlastně od každého modelu chladící jednotky máme k dispozici vlastně tyto zápůjčky. Tak když se bavíme o tom, že největší část toho servisu tvoří chlazení, tak se pojďme podívat, jak vlastně taková chladicí jednotka vypadá. Na obrázku vlevo máte technologické schéma zapojení klasické chladicí jednotky a vpravo je její součástkový rozpad této jednotky. Pojďme se teda podívat, jak to funguje jenom v krátkosti a naznačím zároveň, které komponenty jsou důležité a které nás mohou nejvíce zlobit.
Každý chladicí okruh se skládá ze 4 základních komponent, což je kompresor, kondenzátor, potom expanzní ventil níže, ano, a výparník. Když se podíváte, tak vlevo je taková čerchovaná čára, která rozděluje vnější a vnitřní okruh. Když já kliknu, tak červená část, to je vlastně část té jednotky, která je umístěna ve venkovní prostředí a vyfukuje pomocí kondenzátoru získané teplo z rozvaděče do okolního prostředí. Modrá část, to je ta část, která nám vlastně chladí vlastní rozvaděč a tam je umístěn výparník, těleso výparníků, které je studené. Když se podíváte ještě na ten rozpad, tak abychom věděli, které části to jsou, tak největší část kondenzátor, to je ta horní, má číslo 100, výparník je také lamelová plocha, ta má číslo 90, když se podíváme na kompresor, to je číslo 91. Tak takhle pro zajímavost jenom vypadají ve skutečnosti jednotlivé komponenty. Abych nezapomněl, tento rozpad je vlastně k dispozici ke všem chladícím jednotkám na našich webových stránkách. A ještě jednu asi nejdůležitější věc jsem chtěl říct, jak jsem naznačoval, celý ten okruh je vlastně rozdělen, nebo ten prostor mezi vnitřním a vnějším prostředím je rozdělen, takže nedochází, jak někdy se setkáváme s názorem, že by se míchal vnitřní a vnější vzduch. Skutečně teplo je přenášeno pouze pomocí chladícího média uvnitř toho okruhu. Takže ten rozvaděč je zcela, co se týče proudění vzduchu, oddělen od okolního prostředí. A tady máme ještě vlastně jednu úplně základní otázku, proč chladíme. Všichni se setkali s tím, že v případě přehřátí dochází k fatálnímu selhání zařízení, buď to fatálnímu ve smyslu toho, že zařízení se vypne díky nějaké ochraně, nebo v horším případě, že zařízení se vypne, protože dojde k nějakému poruše. Ale to bych řekl, že je až takový extrémní situace. Musíme si uvědomit, že co není tak vidět, je to, že ty součástky, když jsou v teple, mluvím především o elektronických součástkách, tak mnohem rychleji stárnou a jejich poruchovost je vyšší. Existuje dokonce nějaký graf, Arheimova rovnice funguje, to znamená, že se zvyšujícím se teplem se zvyšuje počet poruch a zároveň se snižuje počet komponentů. Takže je potřeba myslet na to, že je nejenom fatální teplota, jakoby nějaká maximální, kde to zařízení funguje, je důležitá, ale pro ty komponenty a životnost je důležitá, dejme tomu, optimální teplota, při které byste měli jednotlivá zařízení provozovat. Ano, my to definujeme tak, že vlastně tady máme tu 0 Kelvinů, což můžeme říct, že 35 stupňů, na kterou chladíme v tom rozvaděči, pokud se nám ta teplota zvýší o vlastně 10 Kelvinů, teda můžeme říct na 45 stupňů v tom rozvaděči, tak už nám klesá životnost tady těch komponentů. Tady se nám to někde protne v 50 stupních. Tak už jsem prozradil, že chladíme na 35 stupňů. Tak pojďme dál. Pojďme se blíže podívat na profilaxe, což je taková první část našich činností. To jsou vlastně pravidelné servisní prohlídky. Je to taková vlastně komplexní prohlídka tím servisním technikem, kdy ta jednotka se vlastně rozebere, vyčistí se, zkontroluje se, zda je tam dostatečné množství chladiva, provede se zmapování vlastně všech jednotek těch provozů. Výstupem pak může být taková třeba přehledná tabulka, kde je uvedeno, co je to za zařízení, kde je umístěno, jaké má datum výroby, kolik je tam chladiva a co s tou jednotkou vlastně je. Ještě tady máme jednu odrážku, kontrola označení identifikačním štítkem. Každé chladící zařízení v provozu musí být označeno podle platné legislativy štítkem GVP, což je vlastně převod jednotek chladiva, množství chladiva na množství CO2. Tak, co se všechno zjišťuje při té profilaxi? Například se začne tím,
že ten technik si prohlídne, jestli ta jednotka je vlastně dobře umístěná, jestli je dobře dimenzovaná, také výkonově. Takže tady třeba vidíme, jak by to nemělo být, to znamená, musí tady být v tom rozvaděči volný průchod tomu vzduchu, aby tam nevznikaly nějaké kapsy, nebo aby tady ten nějaký vlastně přístroj, komponent, který vyzařuje teplo, aby se nefoukalo úplně přímo na něj. Druhá věc, kterou my kontrolujeme, je vlastně vertikální umístění jednotky na rozvaděči. Existují obecné rady, jakým způsobem jednotku umísťovat tak, aby skutečně ten vzduch byl dobře distribuován v celé výšce toho elektrického rozvaděče. Ano, tady vidíme zase, že třeba ten komponent tady zase brání vlastně nasávání. Ano, k čemu vlastně může dojít. Takže vlastně to jsou takové vizuální kontroly našimi techniky, kteří mají s tímto velké zkušenosti a dokážou na první pohled odhadnout, zda například v tomto umístění není nějaký problém. Jak jsem říkal, chladíme na 35 stupňů, takže to technik taky odkontroluje, zda je nastaven tento set point. Je zjištěno, nebo je prokázáno, že tato teplota je dostatečná, pokud se chladí na míň. Je to vlastně zbytečné, protože ty komponenty v pohodě vydrží těch 35 stupňů. Pokud je nastavený nižší set point, tak pak dochází k velké tvorbě kondenzátu. Vlastně jednotka se nezastaví, kompresor jde pořád, takže je vlastně to si chtěl říct. Já jsem chtěl doplnit, až teda dokončíš svoji myšlenku, že energeticky náročný provoz, pokud vám jde pořád kompresor, takže je zbytečné tam nastavovat 20 stupňů. Skutečně je potřeba si uvědomit, že jak výkon, tak účinnost chladící jednotky s klesající teplotou výrazně klesá. Takže nepřeceňovat a teda nedávat si zase příliš velké rezervy při nastavování teploty. A nejlépe ještě taková možná praktická rada je, že někteří výrobci, především velkých frekvenčních měničů, udávají minimální teplotu vzduchu, která bývá už v dnešní době třeba i více než 35 stupňů Celsia. Tak je tam i tato možnost vlastně, že tím, jak navýšíte výkon chladící jednotky, tak i její jakoby často spínání. Dobře. Celkové posouzení stavu rozváděče, takže technik se koukne také nejenom na chladící jednotku, ale také jak to vypadá v tom rozvaděči a doporučí případné sjednání nápravy. Tady vidíme třeba, že tady chybí podlahové plechy, to znamená, že do toho rozvaděče nám proudí vzduch ze spoda, není dodrženo krytí, takže pak ta jednotka může vypadat třeba i takhle zevnitř. Zevnitř toho rozvaděče by ta jednotka měla být vždycky čistá, protože tam vlastně žádná špínání nemůže být v tom rozvaděči, protože se tam točí jenom ten vnitřní vzduch. Ano, ale nečistoty tam pochopitelně vznikají určitými netěstostmi, kterým se vlastně úplně rozvaděčí, když tam přivádíte kabely a tak dále, tak se tomu úplně nedá vždycky zabránit. Nicméně skutečně klademe důraz na to, aby ten rozvaděč byl v maximální míře utěsněn. Takže tady se také navrhne nějaké řešení. Tak dále nepřítel chladících jednotek, prach a nečistoty, takže to, co tam vniká do té chladící jednotky. To gro je o tom, že na těch teplosměnných plochách, vlastně na kondenzátoru, musí být čisto. Jakmile se ucpe kondenzátor, nebo filtr, nebo ventilátor, jednotka přestává fungovat, takže zaměřujeme se v první řadě na vyčištění té jednotky. Můžeme zmínit filtrační vložky. Filtrační vložky se vkládají vždycky sem, tady do té části, kde je nasáván vlastně ten vzduch z okolí. Máme dva typy, jsou to jednak polyuretanové, ty jsou do prašného prostředí, pak jsou kovové, to je vlastně taková drátinka, ty se používají do mastného prostředí. Takže provádí se vyčištění těch filtračních vložek, případně výměna. Tady je vidět, jak by to nemělo vypadat, takže to je nějaká taková fironová vložka, která je tady takhle hezky přilepená možná na tom nasávacím otvoru.
Co se děje v tom chladivovém okruhu, pokud nám neproudí vzduch přes ten zanesený filtr, tak roste tlak, roste teplota v tom chladivovém okruhu, začne vlastně reagovat vysokotlaká ochrana, začne reagovat také tepelná ochrana kompresoru, může docházet k cyklickému spínání nebo až k zadření toho kompresoru, který vlastně už nejede v těch správných podmínkách, dostává se někam na hranici. Důležité je, že chladící jednotka přestává fungovat, takže se začnou přehřívat komponenty v rozvaděči. Už jsme se bavili o tom, když je to o 10 Kelvinů nebo stupňů Celsia, už se nám snižuje riziko. Tak, opět prach a nečistoty. Honzo, kde se to může ještě takhle pěkně zanést? No, právě pochopitelně je nutné vědět, že jednotky pracují s obrovským množstvím vzduchu, jsou to až tisíce kubíků za hodinu, tak aby odváděly teplo. Takže si umíte představit, jaké množství, byť teda málo znečištěného vzduchu, prochází takto, když se podíváte na ten obrázek zblízka, jemnou lamelovou plochou a jak snadno se tam zachytí. Může nám vzniknout až taková deka, která je zcela neprůstupná. Taková těsnící deka. Ještě jsem zapomněl upozornit, nebo Tomáš zmiňoval filtrační vložky. My se snažíme nějakým způsobem najít ideální řešení. Neexistuje. Každý provoz vyžaduje nějaké svoje řešení. Přiznáváme, že někdy to je na zkoušení, jak často a jaké vložky jsou vhodné do toho vašeho prostředí, ale ještě bych upozornil na to, že někdy může být řešení vlastně nepoužití žádných vložek, protože my máme ty naše lamelové plochy ošetřeny nanolakem, který právě zabraňuje ulpívání prachu. Takže jedná se především o provozy, kde se jedná o suchý prach a v tom případě je dokonce kolikrát lepší nepoužít žádnou filtrační vložku. Ale jak už Tomáš několikrát zmiňoval, může nastávat právě to, nebo často většinou nastává zanášení kondenzátorů, což nám přináší, to budeme neustále opakovat, což nám přináší velké problémy a my se to snažíme nějakým způsobem řešit. Je to teda pochopitelně vyčištěním lamel kondenzátorů, jsou různé metody, buď to pomocí vysavače nebo pomocí stlačeného vzduchu. V některých provozech například použití stlačeného vzduchu, kdy pochopitelně vy vyfoukáváte a vytváříte taký oblak prachu do prostoru, není povoleno. A velmi znečištěné kondenzátorové plochy lze čistě použitím různých rozpouštědel. Pochopitelně to musí být taková rozpouštědla, aby nepoškozovaly ten hliníkový povrch lamel, nebo ty hliníkové lamely a měděné trubky. Ano, tady je takový ostrašující obrázek, jak to může dopadnout, když se vlastně zanedbá ta údržba na tom kondenzátoru, vzniká taková vrstva vlastně skoro až nějakého asfaltu nebo nějakého dechtu, který tam pak skapává. Některé ty kondenzátory již třeba nelze ani vyčistit, ani žádnou vodnou chemii, takže pak musíme přistoupit k výměně toho celého kondenzátoru. Co se děje v důsledku zaneseného kondenzátoru? Je to úplně to samé, jako když se ucpe filtr, takže nám opět roste teplota, tlak v okruhu a dochází vlastně k poruše té chladící jednotky. Tak co tam máme dále? Prach a nečistoty. Takže další částí té profilaxe je vyčištění těch vnitřních prostor, kudy musí proudit ten vzduch. Takže vždycky je to s ohledem samozřejmě na okolní podmínky. Nejde z toho vždycky udělat úplně nová jednotka, ale zaměřujeme se na ta místa v té jednotce, kudy bezpodmínečně ten vzduch musí proudit. Vyčištění konektorů, samozřejmě pokud jsou nějakým způsobem zanešené, rozpojí se, vyčistí se, zase se spojí, zkontroluje se vlastně, jaké jsou kondice. Ventilátory. Ano, jednou z metod, jak vlastně kontrolovat jakákoliv zařízení, je poslechem. Prostě zkušený technik musí mít naposlouchány zvuk ventilátorů, zvuk ložisek, takže i ta audio, dejme tu, detekce se celkem běžně používá. Jedná se především o kontrolu točivých elementů, tam se bavíme o vrtulích ventilátorů, o ventilátoru kondenzátoru a o ventilátoru výparníků, kdy teda v důsledku
dlouhého provozu nebo ne zcela vhodného provozu v čistém ideálním prostředí, tak může docházet k poškození a degradaci ložisek a vlastně to vede potom k fatálnímu selhání celé jednotky, že jednotka přestane postupně chladit až do úplného poškození. Mm-hmm. Co děláme také, tak měříme provozní proudy, to znamená, že technik si cvakne vlastně klešťový ampermetr na přívod, podívá se na štítkovou hodnotu, srovná s aktuálním odběrem a podle toho se dá také zjistit další věci, například přidření kompresoru. Nejčastěji. Kontrola těsnosti okruhu. Takže máme dvě metody. Jednak je to ta nepřímá metoda, která se využívá v případě, že není vlastně nutná revize úniku chladiva. Takže to je vlastně, jak to můžeme říct, je to vizuální kontrola v podstatě toho potrubí, takže tam, kde se objevuje masnota, tam to může poukazovat třeba na únik chladiva. Je to například na šroubových spojích, to je nejčastější porucha na těch svařovaných nebo pájemných spojích. Tam měření teplot, takže buď nějakým teploměrem, anebo ten technik už to má takzvaně v ruce, takže ví, jak má být horký výtlak kompresoru, jak má být studené sání kompresoru. Může si změřit vlastně, o kolik ta jednotka je schopná ten vzduch ochladit nebo odvést teplo, říkají chladěři. Takže pokud je to třeba méně než 10 stupňů rozdíl výstupu a vstupu, tak to už může usuzovat na nějaký problém třeba s menším množstvím chladiva. To je nepřímá metoda. Pokud se neodhalí ten únik tady touto metodou, tak se přistupuje k přímé metodě, kdy se použije kalibrovaný detektor s určitou citlivostí, anebo třeba zavedením UV barviva do okruhu, anebo pouhý bublinový roztok, který je pořád, můžeme říct, nejistější. Revize úniku chladiva, tak mluvili jsme o tom, že všichni technici jsou certifikováni, tedy mají kulatá razítka, takže provádí revize úniku chladiva. Tady máme nejčastější chladiva, která jsou použita v našich jednotkách, takže můžeme říci stará chladiva, která už se používají desítky let, R400, RS407, 134, takže tady jsou hodnoty, od kterých je nutno provádět revize a v jaké četnosti. Novým chladivem, které se používá v jednotkách, to je to R513A, takže tady už se to zvyšuje zase. Tady možná podotknu jednu praktickou věc naší jednotky, to se týče množství náplně chladiva, tak nepřekračují ani tu hodnotu revize 1krát ročně. Nicméně revize je, dejme tomu, legislativní záležitost, ale co se týče funkční, tak je vždy dobré kontrolovat vlastně těsnost toho okruhu. Ještě můžeme zmínit, že úplně novým nástupcem chladiva je... To by tady mělo zaznít určitě z důvodu legislativy, tak jsou vlastně výrobci chladicích zařízení všech, nejenom chladicích jednotek, nuceni používat chladicí jednotky s nízkým GVP nebo chladicí jednotky pracující s chladivem, které má nízké GVP. Dostali jsme se teďka pod hranici od nového roku, od začátku roku 2027 pro naše chladící jednotky až na úroveň 150 GVP a tam už trošičku vzniká, dejme tomu, komplikace s nasazováním těchto jednotek v provozu, protože toto chladivo je mírně hořlavé. Je to chladivo 1, 2, 3, 4. A je to chladivo 1234 YF. Tak, diagnostika je možno provádět také pomocí softwarových nástrojů, kdy ten technik se připojí vlastně k té chladící jednotce, může vyčítat vlastně chybové stavy, může monitorovat ten chladivový okruh. Je možno také vzdáleně tu jednotku monitorovat pomocí IoT modulů. Tyto softwary pomáhají tomu technikovi vlastně při té diagnostice a při provádění profilaxe.
Takže takhle by měly vypadat jednotky po servisní prohlídce, ne, že by měly, tak vypadají. Jo. Takže provede se i venkovní očištění. Tam, kde to dává smysl, kde je opravdu černý, špinavý provoz, tam to úplně smysl nedává, tam je samozřejmě to nejdůležitější, aby bylo čisto vevnitř. Zmiňovali jsme také štítky GVP. To je povinnost. Na každé chladící jednotce musí být uveden typ chladiva, dále jeho GVP a množství chladiva. To je povinnost, jestliže tento štítek nějakým způsobem byl odstraněn nebo nečitelný, tak naši servisáci právě, aby provozovatel teda vyšel vstříc veškeré legislativě, tak naši servisní technici toto zajistí a nalepí na chladící jednotku nový štítek s veškerými potřebnými údaji. Tak ještě nahlédneme do servisního vozu, takže servisní vůz je plně vybaven, připraven na ten servisní zásah vlastně u zákazníka, takže může tam vlastně provádět pájení, tlakování dusíkem, proplach okruhu může doplňovat jak chladivo samotné, tak může provádět třeba i doplňování chladivové kapaliny do hydraulického okruhu. Můžeme říci, že servisní vůz je také vybaven takzvaným emergency kitem, což je takový základní balík náhradních dílů, což jsou například čidla, displeje, jsou to řídící desky, takže takové to, co může na první dobrou ten technik vyměnit, když vlastně neví, na co jede. Kontakt na servis @rital.cz, to je asi nejlepší možnost, pokud byste měli nějakou potíž s vaší chladící jednotkou. No a my jsme na konci naší prezentace. Takže podíváme se, to zda nepřibyly nějaké dotazy. Ještě jednou se omlouváme teda za ty technické problémy na začátku naší prezentace. Ano, tady Honza zmínil, že je 1. dubna, tak možná to mohlo vyznít jako aprilové vysílání. Ale v tuto chvíli můžeme říct, že to byl úmysl, ale nevím. Omlouváme se ještě jednou za technické potíže. Koukáme, že žádné dotazy nejsou, tak my vám pro tuto chvíli poděkujeme za pozornost a těšíme se u dalšího semináře společnosti Rital. Nashledanou. Nashledanou.